Ale lidi, jmenuji se JPM 1.40 a jsem youtuber. Dneska jsem zažil jízdu historickým trolejbusem. A to konkrétně Škoda 9 TRH T26. Prostě úplně luxusní označení. Teď je země řidič trolejbusu, tak kam to bude, na konečnou? No, když vidím tady ten autobus, tak mám takový pocit, že nějaká partička by do ní možná chtěla hodit petardu, co? Dneska to byl fakt parádní výlet, takže mějte se krásně a zatím nazdar.